kartu je s číslem 3 Mikaela Šifrinová v Killingtonu. Vyhrála všech 5 prvních slalomů, které se tam od roku 2016 konaly. Série skončila až v loni, kdy sice po prvním kole byla na medailové pozici, ale ve druhém kole předvedla mizerný výkon a to ji srazilo až na 5. příčku. Tak je můžeme vidět zase krásně, jak se do toho rozjela úžasnou dynamikou. A během 10 vteřin vlastně získá náskok už 2/10. 10 vteřin v rovinaté pasáži navíc. Krásně čistě, tady zvládla velmi dobře tu dvojbránu a nájezd do té strmější pasáže, která vždycky byla velmi silná. Mikaela Šifrinová včera v obřím slalomu zaznamenala tedy 3. místo. No a stahuje, a ještě co já si pamatuju, tak vždycky ty závěrečné pasáže, závěrečné brány byly velmi silnou pasáží pro Mikaelu. No a je to tak! Pamatuješ si to velmi dobře a ten závěr v jejím podání byl skvělý. 19 sekundy náskoku před Lenou Dýrovou. To je pro Šifrinovou znamení dobrého výkonu v prvním kole, ale pochopitelně zdaleka ještě nekončíme, protože už jenom ta vedoucí skupinka naznačuje velkou sílu, ale třeba úřadující mistryně světa Laurence Saint-Germainová má štartovní číslo 13 i v té druhé losované skupině od 8. do 15. startu.